Čus, tady Sámo, vítejte u dnešního videa a dneska to bude zase takový víc lyžařský video. Konkrétně to budou typy oblouků a jejich provedení. Řekneme si nějaký faktory, který tohle ovlivňují, řekneme si, co třeba dělat, jaký mít třeba lyže a jdem se na to vrhnout. Provedení oblouků záleží na za prvý na lyžích. Tam máme takový dva faktory hlavní. Tak buď to, jak máme ty lyže dlouhý, tak buď to máme krátký třeba slalomky, nebo máme dlouhý obřačky. Co za mě je ještě víc zásadnější než ta dílka, tak je rádius. To je vlastně to, jak vám ta lyže bude točit. Čím máte ten rádius nižší, tím ta lyže dělá kratší zatáčky, je víc vykrojená, čím ten rádius je vyšší, tím ta lyže jede rovnějc, zatáčí míň kulatě. Samozřejmě, když máte ty lyže delší, tak většinou ten rádius bývá větší, čím jsou ty lyže kratší, tak většinou bývá menší. Když si tu lyži takhle vemem, tak můžeme takhle krásně vidět, že tady pod tou, kde máte vlastně tu botu, tak je ta lyže pěkně úzká a když se přesuneme buď to k patce, anebo tady víc k té špičce, tak ta lyže je o dost tlustší. A vlastně tím, že tady to máte tlustý a pod botou to je úzký, tak to je vlastně to vykrojení, ten rádius, který vám pak dělá pěkně ty zatáčky. Další hodně důležitý faktor bude tlak. Prostě jakou silou, jakou intenzitou tlačím do té lyže, tak to z velké části ovlivňuje taky ten oblouk. A dalším aspektem nasměrování těch lyží. Jestli mám ty lyže rovně z kopce, nebo je mám na štorc, prostě kolmo ke spádnici. Díky prostě těmhletěm třem věcem já jsem schopný nějak ty oblouky, zatáčky, tu jízdu korigovat a nějak si ji řídit. Máme dva typy oblouků, buď to máme smíkaný oblouk, nebo máme carvingový, neboli řezaný oblouk. Smíkání nebo smíkaný oblouk, tak ten už se v téhle době moc nepoužívá, protože teď už ty lyže jsou všechny skoro carvingový. Dřív se to používalo, protože ty lyže byly dlouhý, měly velký rádius, takže ta zatáčka nešla jinak utočit, než si to šmejknout. Ukážem si teda ten smekaný oblouk. I klidně s tím, jak to dřív dělali, že píchali si pěkně tu hůlku. A nebo pak, když lidi normálně jedou a smekají, tak se to takhle prostě prodlouží a nejde se po hranách. A jako druhý typ oblouku tady máme zmiňovaný carving. Je to prostě v podstatě jízda po hranách. Měly by za váma zůstat jenom pěkně dvě kole, žádný extra prášení. Je to umožněný, jak jsem říkal, díky tomu, že ty lyže jsou právě vykrojený. Tak, a u toho carvingu máme teda různý typy toho oblouku. Může mít krátký oblouk, střední anebo dlouhej. Když se koukneme na ten krátkej, tak prostě v tom krátkém chce to velkou intenzitu, být rychlej, ty oblouky jsou prostě rychlý. Pak máme ten střední, tam už můžeme trošku zvolnit, trošku si tu jízdu užijem. A když se z tohohle z toho středního přesuneme do toho dlouhého, tak tam už to úplně povolíme a vlastně ho protáhneme ten střední oblouk. Já to dneska budu ukazovat na slalomkách, protože k tomu máme prostě takový kopec. Samozřejmě, když si pakujeme třeba ty delší lyže s tím větším rádiusem, tak se vám to akorát ty rozmezí posunou, ale princip je stejný, když chcete, aby ten oblouk byl prostě krátký, musí to být rychlý s velkou intenzitou. Budeme si teda ukázat ty krátký, střední a dlouhý oblouky. Bude prostě hlavně o tu rychlost toho přechodu, jo? Když dám takhle krátkej, ať přecházím rychle, když to protáhnu na střední, tak je ten oblouk delší. Teď, když budu chtít udělat z toho středního ten dlouhej, tak ten střední pěkně protáhnu.
teď se koukneme na to, jak přecházet z těch dlouhých do těch krátkých, jak jsme si přepsal takhle ten střední. A teď, když zrychlujeme rychlost toho přechodu, pak mám najednou krátké. Jo, to když jdu ten dlouhý, tak když prostě dřív zakončím, tak mám krátké. Jak jste mohli vidět, prostě při přechodech mezi tím krátkým, středním a dlouhým, tak jde hlavně o tu rychlost toho přechodu. Můžu si s tím pak hrát. Tyhle ty možnosti nebo typy těch oblouků, krátký, střední, dlouhý, tak se dají samozřejmě zkombinovat a to vám dá prostě možnost se na tom kopci pohybovat. S tím se pojí i dost nějaká ta rychlost, jak si korigovat tu rychlost a jsme samozřejmě u toho carvingového oblouku teďka, takže si tu rychlost budeme korigovat čistě po hranách. A budeme to dělat vlastně tím, že buď to se přidá ten tlak, ta intenzita, anebo se to povolí. Tím se dá ten oblouk buď to víc zavřít, nebo otevřít. Si teda ukážeme, jak se ten oblouk buď to zavře, nebo otevře. Nejdřív budeme dělat ten otevřený, že to bude s tím menším tlakem. Tak když teďka do toho tlačím, tak jedu prostě rychleji. Když do toho hodně zatlačím, tak ten oblouk udělám pěkně kulatej a zavřenej, jo? Teďka to je zavřený. S touhle s tou rychlostí se nám samozřejmě i pojí směr těch lyží. Když mám ty lyže rovně z kopce, tak logicky jdu rychlejc. Když ty lyže budu mít víc kolmo ke spádnici, víc na štorc, tak jedu pomalejc. Chci jdem užít tu carvingovou jízdu. Bylo všechno ke carvingu, k tomu druhému typu oblouku. Ještě když se vrátím k tomu smekání, tak samozřejmě ty principy tam fungují dost podobně. Když na to víc zatlačím, tak víc zabrzdím, víc mi to pojede pomalu. Ale v dnešní době už se jezdí prostě ten carving, je to nejrozšířenější. Většina lidí to chce samozřejmě jezdit a chce se to naučit. A co teda používají ty lyžaři nejčastěji, tak používají kombinaci, jo. Protože když tam na někde jedu, najednou mi tam někdo do toho vleze, tak si to samozřejmě přibrzdím, šmejknu si tam, nebo když mi někde nevíde v oblouk, že bych vletěl do lesa, no tak si to samozřejmě taky přibrzdím, že jo. No takže si to tak jako kombinuju, hraju si s tím a nemusí se striktně carving za každou cenu, aby vás to stálo, nevím, život, ale prostě si to tak nějak nakombinovat, abyste tu jízdu měli příjemnou. To bylo dneska všechno. Já vám přeju hodně štěstí ve vašem krání oblouku na sezdovkách. Doufám, že vám to pomohlo. Ozkoušejte, uvidíte. Klidně napište do komentáře, jak jste si s tím poradili. Nezapomeňte lajkovat, odebírat a sdílet. Já se loučím. Čus.